30. týden v roce vychází letos od 22. do 28. července a taky v těchto dnech si můžeme připomenout výročí ze světa slušné muziky. Mám tu pro vás dneska jednu sabotáž od sabatů. Jejich šestá studiovka sabotáž vyšla 28. července v 75. roce. Letos má tak tohle album 49 let. Nahrávalo se v sestavě Ozzy Osbourne, Tony Iommi, Geezer Butler, a Bill Ward a společně nám kluci představili 8 songů na Placce. Přitom třeba píseň Symptom of the Universe je první, o který se začalo říkat, že u sabatů nese trš metalový prvky. Tomu pomohly tvrdší kytarový riffy Ayomeho, který podobně ohulili úvodní skladbu Hole in the Sky. Trochu i nakladěnou muzikou se sabati v téhle placce přiblížili víc stylu garážového roku, i když nebáli se ani experimentů. To třeba s melodickou skladbou Am I Going Insane. Ta se jede spíš na powerpopový vlně, což v půl se sedmdesátek hodně frčelo. Celá placka sabotáž přitom nějak zvlášť nevyčnívala z diskografie sabatů. Moc extra se na ní neupozorňovalo, tak se dá i říct, že jde o album tak trochu neduceněný. Určitá nevýraznost Alba se přičítá i tomu, že v době nahrávání došlo k ochlazení vztahů v kapele. Nějak klukům začala mizet vzájemná chemie a naopak se na nich začaly podepisovat dopady divokýho života plného koncertů, chlastů a drog. Když o Albus mluvil Ozzy, tak si často stěžoval, že sabotáží začala posedlost Tonyho a studiovým nahráváním. Placka se oproti dřívějším počinům nahrávala mnohem díl a šlo taky o nejdražší studiovou práci v dosavadní historii kapely. Z Alba byl ještě víc slyšet novej hudební výraz, se kterým skupina experimentovala už na předchozí placce Sabat Blady Sabat. Tady mluvím o větším používání kláves nebo až o orchestrálním stylu, o kterém jsou třeba vokály v songu Supercar, ale bylo to znát i v psaní skladeb. Hold změny, který možná někoho štvali, jiní fandové je zase mohli vítat. Co ale bylo vítaný určitě, alespoň u fandů Van Halen, tak to bylo vydání singlu Unchained 22. července v 1.80. roce. Song byl tou dobou už pár měsíců známý. V dubnu stejného roku vyšel jako součást čtvrtý studiovky od Van Halen, tady mluvím o platce Fair Warning. Samostatně se single objevil na půltech napříč různýma zeměma, včetně německá, Španělska nebo Japonska. Po textové stránce tady není moc jasný, co se v songu děje. Jako jo, hudebně jde o poctivou porci roku a kapela píseň taky hodně ráda hrála naživo. Sloky nebo refrény, tam jde spíš říct, že si Dave Lee hraje se slovama a smysl pro humor ukázala kapela i v momentě, kdy jim doprostřed nahrávání songu vpadnul jejich manažer Ted Templeman. Měl za sebou jednání, takže přišel v obleku, za za což ho kapela tak trochu vysmála, a ten vtípek zůstal přímo v textu songu. Takže když slyšíme Lírota, jak v písni říká, ten oblek sešty, Tak vlastně tím reaguje na vyšňuřenýho Templemana, který tenkrát na Davea reagoval ať mu dá klídek, což mikrofon taky zachytil a kapela to v songu taky nechala. Píseň Unchained je tak jediná, kde můžeme teda Templemana slyšet, což je trochu i podsta tomuhle producentovi, který Van Halen pomohl vydat 7 Alp a pomáhal i Lirotovi při jeho soulový dráze. Unchained se jako píseň měla původně jmenovat Hit the Ground Running a fandom nabízí hodně prvků, díky kterým jsou Van Halen zapamatovatelný. Chytlavý riff, zabijácký kytarový solo, bohatý vokály, nic z toho v songu neschází. Píseň taky zaujala pedálovým efektem kytary Eddieho Van Halena, i když ten o 34 let později v jednom rozhovoru přiznal, že se mu ten efekt v písni povedl vlastně docela omelem a když už to dobře znělo, tak to v songu nechali. Ve čtenářský anketě časáků Rolling Stone se píseň umístila jako první v desítce nejlepších songů od Van Halen. S tím souzní i Eddieho syn Wolfgang Van Halen, pro kterýho je Unchained Song, který definuje kapelu v éře s Davidem Lirotem. Pojďme se teď spolu kouknout ještě i na Kvíny. 26. července v 49. roce totiž přišel na svět Roger Taylor. Britský hudebník a taky zpěvák slaví 75 let. My Taylora známe hlavně jako bubeníka Queenů. Pro kapelu ale skládal taky songy. Třeba Radio Gaga a nebo A Kind of Magic se Roger může připsat na svý triko. Po pěvecký stránce se určitě dá říct, že tak trochu vyvažoval vzletný vokály Freddieho Mercuryho. Přímo Taylora mu můžeme slyšet třeba v Tenement Funster nebo v hitu I'm in love with my car. Kromě zpěvů a mlácení do bubnů hraje Roger taky na kytaru, na basu, klávesy a třeba i na ukulele. Takže tady nepřekvapí, že se v hudebním světě nestratil i mimo Queeny. Roger Taylor má za sebou několik solovek, vypíchnout můžu Fun in Space a nebo album Happiness. Anketa Planet Rock Taylorovi přidělila titul osmýho nejlepšího rokového bubeníka. V roce 2001 byl taky spolu s Kvínama uvedený do rock'n'rollový síně slávy. Za vlastní hudební vzory uvádí Miče Mitchella z Jimi Hendrix Experience, Keita Moona z Who, a nebo Johna Bonhema z Cepelínu. I mimo muziku se ale Roger Taylor činí. Známý je podporou projektů na výzkum léčby AIDS, rakoviny a financuje taky hudební vzdělávání dětí ze znevýhodněného prostředí. Jeho vášní jsou i motorkářský závody, kterých se teda i aktivně zúčastnil. No a mimo motorky a muziku rád taky fotí. Za sebou má řadu fotografických výstav v galeriích. Tak všechno nejlepší a všechno rokový pro Rogera Taylora. Narozeniny Bubeníka Kvínu jsme se v téhle rokový kronice dali jako poslední vzpomínku. Další výročí budou za za týden, to slibuju, jakože se Alex Kronika jmenuju. Díky za poslech a mějte se zrovna, jak se chcete mít.